Vítejte u nového videa. Dám se otevřít ten Star Drop. A trochu se mi to laguje. No jinak jsem trochu nachcípaný, takže to tady bude znít divně. Ale to vůbec nevadí. Já jsem už to dlouho nezapl, takže nevím, co tady je nového. Takže legendární spray. No tak tady mám level 11 na všechno, takže to no asi nic nové. Spray. Co je toto? A jo, to se otevře až za tohle dlouho. No, jdem hrát. Jo, jinak jsme z toho klubu, jak bylo to Omega 3, tak jsme měli, já jsem měl, myslím, že 23 dárků. A z toho mi padly 2 Mythic a 2 Legendary, myslím. Mně se to laguje. No. Co se děláš, dej? Oh. No tak to, tu je klasický Edík. Edíkovi hra nikdy. Nehrajte s Edíkem, nejhorší brawler. No teďka jsem půl vyčuranek, ale to nevadí. Tady je někdo, ne? Já tady budu furt kašlat. Ne, a tady je ještě furt vlastně tento hnusácký, jak se jmenuje, Bas, rakeťák. Au. Nelaguji se. Kit. No chcípni. Jak to, že nechcípl? Kit hnusný. Tady je ten Bas. Ojojoj. Baka. Jo, ten Bas je mrtvý. To, Morty si dělej. Pojď za mnou. GG. No sorry, že nevyšlo dlouho video, protože jsem zapomněl a ještě jsem byl strašně moc nachcípaný, takže bych nechtěla, aby tam to slyšelo jak debilně. Co mám nového brawlera? A jo, mě vlastně napadlo gadget na Shadeo. No, Shadeo. Už to mám. Zajímavé končí sezóna. Jsem poprvé na 20. Ojoj, za 3 dny, za 22 hodin. Tu hru. Soukromý účet. Jo, jinak jsem v klubu mého kamaráda. Jmenuje se Brez eSports, nebo jako. No, jdeme hrát.
tady je zase baz rakeťák. Nesnáším baze rakeťák. No a on se zrovna musí spawnout hned. Hej, co to je za lagy? No konečně. Nechápu, co mám teďka s Wi-Fi. Kamo? Hej, tak klasický bás musí kempit, že? Oj. Jo, a nebudu pušovat rank tady. Mně to je k ničemu. A nechci to ani pušovat. Já radši budu pušovat Bastra a Brawlery. No Mortis tady bude kempit. Ne, a někdo mě spektatí. Lilina. Ty vole. Kdo jiný než Bas. A další. Hej, to tady musí být furt bazové. Jsem dát. Musím jít tady do toho. No to už zmizelo. Tam je další. No to už nepotřebuji. To je ještě pod 7 a tady je Bibina. No a ještě kolců, ty no to jsem ještě víc. No, GG. Ale já jsem chtěl natáčet videa z Fortnite, ale ono to mě to nějak nejde převést na ten mobil. Takže je to úplně na nic. Počkat. Já se jdu kouknout na druhý účet. No, super. No a já myslím, že bychom se mohli rozloučit. Tak zdar.